V dnešním videu uvidíš, jak jsem tak trochu podváděla ve hře Race Clicker. Nezapomeň tady hodit odběr a jdeme na to. Ok, dneska musíme co nejvíc klikat, abychom byli co nejrychlejší. Proto právě teďka klikám a uvidíme, jestli se nám podaří získat první místo. Jako určitě bych chtěla, ale jsem si jistá. Ok, musíme první získat 5 vinů, aby jsme se mohli otevřít vajíčka. Aha, teďka máme klikat, jasně. Teďka už to o tom klikání, už to chápu tu hru, já jsem mě chvilku trvala, než to pochopila. Women. Ale pojďme si pro ten win, jakože určitě dneska utratím pár robuxů a abychom mohli prostě tu hru fakt vyhrát a jsem na to zvědavá. Dobře, pojďme na to. Oh, jak jsou rychlí oproti mě, ale to vůbec nevadí, my se to dokážeme nafarmit, že jo. Ano, máme jeden win. Super, a zde viny si pomůžeme kupovat ty zvířátka, pokud se nepletu, a ty zvířátka mě budou ještě zrychlovat, takže jsme na tom docela dobře vlastně. Vím tady, že to je nějaký autoklikr, takže ten si pak taky můžu koupit za 400 robuxů, OK. Aha, jestli můžu koupit nějaké viny i dokonce, no tak to je super, tak to si spíš koupím ty viny než ten autoklikr. OK, už se dostáváme do dvojky. Halo, utíkej, rychlejš, vůbec to nestíhá. No a myslím si, že teda trojku asi nestihneme, jako když tady vidím, jak tady jedou ostatní, tak já jsem na tom docela špatně, ale věřím, že moje postavička to zvládne. OK, už to končím, nevadí. Takže, získali jsme za tuhle dobu dva viny. Museli jsme si nějaké koupit a možná jakoby 100 vinů, OK. To koupíme až úplně na konci, až prostě fakt jakoby budeme chtít. Hele, počkejte, free spin tady máme. OK, to si můžeme zatočit aspoň. A já vlastně tím i něco získám, no tak paráda. Máme to o trošku lepší jak předtím, ale samozřejmě mi to nevadí. Možná kdybych v téhle hře malinko podváděla, tak by to bylo trošku jednodušší, ale nejsem si úplně jistá, jestli by to fungovalo. Ale můžu to vyzkoušet. Už máme tři viny, vůbec to nevadí, to je docela v pohodě. Jak to oni dělají, že mají takové rychlosti, že oni tady kolem mě běhají jak šílenci? Plus, vidíte, to jak běhají, oni jsou i za mnou, oni to už prostě vždycky proběhnou celý, třeba třikrát, chápeš? Ne. Jako kdybych dala 5, tak se nezlobím, bylo by to super, ale jako by s tím, že já ani nevidím, kde jsem, tak to asi nemá moc šance, ale to nevadí, no. OK, bude další kolo, nevadí. OK, už se na to připravuju a teďka už fakt budu tak zběsile klikat, prostě přísahám, že to už... Stop it, get some help. Hej, jako já vám říkám, až nakoupím ty robu, až to s těma robuxama nakoupím, tak to už budu úplně na jiný úrovni, jo. Jsem třeba teďka zjistila, že já to ani nemusím držet, ono to běží samo. To je skvělý naprosto. Teďka mi ještě došlo, že vlastně za ty viny si koupím 6 mazlíčků. Teda ne 6 mazlíčků, jedno mazlíčka, ale koupím si ho, už tady budu mít, takže to je super. Je dobrý, ale já nemusím běžet třeba nějaký kolo, když budu chtít. Aha, už to chápu, OK, to nevadí. Tak jo, mohli bychom si možná koupit, kolik stojí 1000 vinů? 125 robuxů, OK, můžeme si koupit 1000 vinů, uvidíme, jak moc mě to zrychlí a uvidíme, jak moc budu běhat rychleji. Ty, ale zase říkám, jak dlouho to tady ti lidi museli tryhardit, když to běhají takhle rychle. Když mají, já nevím, mám rychlost 151, což by měl největší skóre. Možná, kdyby si vzal autoklikr, tak by to s tím možná trošku fungovalo lépe, ale nevím. A few moments later. Víte co, já si dostanu autoklikr, je to kašlu. Tak jo, mám to tady nastavený. F6, jo. Jo, počkej, ono už se klikalo, sakra. A few minutes later. Takže už jsem na to, jdu na to, ježiši. Jak to jede? Hej, no tak to je úplná pohodička, však já dám takhle třeba 5násobný skóre. Vidíte to? Ani neklikám, kliká to za mě. Kámo, kolik toho mám? Ale husté, vidíte, už se trošku jako hejvem oproti tomu předtím. Autoklikr by docela pomohl, ale napadá mě. Teď se to nastavila 10 milisekund. Co se stane, když tam nastavíme 1 milisekundu? To znamená, že to bude klikat ještě takhle rychlejš. Můžeme ještě nafarmit nějaké viny a koupit za to nějaký další pety, protože těch petů zase tolik nemáme. Jo, počkej, já jsem neměla ani. Aha, jak mi tady běží rychlejš. Já jsem totiž neměla ani toho svého peta u sebe, ježiš, já jsem úplně mimo. Konečně si myslím, že už se nám začíná dařit a už se vlastně nějak běháme. Aspoň, hele, jako 1000 skóre bychom mohli v podstatě dát. Pomocí těch petů a ještě autoklikru si myslím, že jako legální cestou, nebo skoro legální, OK. Legální cestou bychom mohli dát 1000 speedů. OK, mě zajímá, jestli mě taky někdo vidí třeba jen takhle jako čáru, když se vidím já tyhle lidi jako takovou čáru. Viny jsem teďka získala, když jsem prošla pětkou. Hele, jak si můžete vidět, už jsme se fakt posunuli, už jsem tady až. Už jsem se dostala prostě až tady. A je fakt vidět, že jako těch 700 speed je už hodně velký rozdíl. Takže uvidíme, kolik zvládáme dneska nafarmit nejvíc. Máme dalšího flamea, super. Myslím si, že není to ten nejhorší. Což je prostě super, že mám takové štěstí srovna. Ok, jsem se dala, teďka nám dáme víc než předtím. Předtím jsme dali taky nějak okolo 500. Teďka jsme jde dokonce 600 jsme dali, tak dobré, super. Ok, pojďme aktivovat. Já jsem kvůli tomu autoklikru asi něco koupila omylem.
Já mám takový pocit, že jsem koupila něco tady, ne? Nevím. Ok, co jsem si tady claimla, vůbec nevím, co to je, ale dvojnásobný vin jsem si claimla. Vidíte, ono stačí fakt pro trošku prozkoumávat a dokonce jsem tady našla nějaký hack na dvojnásobné výhry. Hele, já věřím v to, že to ještě zvládnem nějak nafarmit a za chvilku přijde chvíle, kdy si opravdu zkusím koupit nějaké... možná těch 100 vinů a koupíme si to nějaký speciální pety, které nám přidají opravdu hodně rychlosti, takže se zdá, kolik dneska na konci dne budeme mít výher. Ukážu vám můj autoklikr, kde teďka nastavíme 1 milivteřinu, jo, a uvidíme, jak mi to bude fungovat, prostě teďka bychom fakt jako měli dát té rychlosti úplně extrémně moc. Ještě equipneme si rovnou naše všechny 3 pety a jdem na to, teďka bude ta maximální speed, kterou dneska dáme, tak jo, jdu na to. Jak můžete vidět, už prostě ty lidi jako vidíme aspoň nějak a už prostě se dostáváme někam, to je jako paráda. I'm a happy man! Jako, porovnejte si, jak jsem běhala na začátku a jak běhám teďka. Běž! 9 vinů prostě jenom za jednu. Pokořenou tady 10. level. Mně se zdá takhle, úplně na mě to úplně posvěje jako k oční klam, že to prostě běhá strašně jako pozadu, nebo prostě nevím. Nice, máme 50, máme jich dokonce 50, to jsme taky dali. Možná dáme i tu 100. Tyjo, to jsem ráda, že jsme se už prostě trošku posunuli a fakt to jako funguje, jo. Nedala jsem toho zatím ani korunu, teda možná něco, jo, když jsem předtím omylem něco koupila, ale se to nekoupilo. OK, pojďme otevřít tady za 25, aha, to je za 175 je další, dobře. Otevřeme tyhle ty vajíčka, uvidíme. Oh, ghost mi padl a ještě něco nového. A soul, OK. Takže máme to nastavené na 1 milisekundu, takže teďka se uvidí, kolik dáme opravdu dneska jako top speed, jsem na to zvědavá. OK, jdem na to. A co když dám autoklikr, což tam koupím autoklikr a ještě budu mít jeden autoklikr, však to bude dvojtej autoklikr, ne? Hele, jdem na to. Běžíme. OK, takže máme to tady finálně, jsme dali 3500. Dohromady, počkejte, pec, máme aktivovaný, ano, máme všechny aktivovaný, takže naší maximální speed se dneska stává 3520 a myslím, že to je docela dobrý, protože když se podíváte, tak prostě už se trošku pohybujeme, už to někam vede. OK, každopádně vám děkuji strašně moc za zhlédnutí dnešního videa, pokud se vám dnešní video líbilo, chtěli byste víc, tak vidíte, nezapomeňte hodit like a odběr, mějte se krásně a čus.